Ahoj, já vás zdravím, jmenuji se Lukáš a zdravím vás z hezké 13. Dneska je 3. července, dneska jsme se věnovali bylinkářství, mastičkářství a náš den začal v 7:00, kdy nás budila kačka a potom v 7:30 nás zbudil máca, ať běžíme rychle ven na rozcvičku. Ale někteří si udělali, co chtěli, a bohužel je máca postříkal. Třeba například Sabina a Káťa. Běhali jsme místo místo jednoho kolečka 2 a potom jsme dělali rozcvičku, šli jsme se nasnídat po rozcvičce, měli jsme mysli a pak jsme se šli vydat do lesa. Šli jsme určovat byliny, které známe. Poznali jsme jich docela dost. A bavilo nás to všechny. A potom jsme hráli flašku. Flaška spočívá v tom, že 2 týmy se postaví proti sobě, a vedoucí řekne 4, třeba proti 8, tak vyběhnou ty čísla a když jeden drapne a poběží do svého stanoviště, má bod. Pokud nestihnou a plácnou se oba, tak nemá nikdo bod. Byl oběd potom a na obědě jsme měli karbanátek s bazálkou. Překvapivě, protože jsme měli bylinkový den. Potom po obědě byl polední klid, který trvá 14 do 14:30. Po poledním klidu jsme se vydali zase do lesa. V tom lese jsme házeli do pevnosti, jsme zkoušeli svůj zrak, nohy, rovnováhu, všechno možný. Já jsem bohužel oslep, ale nikdy mi nic neuškodilo. Potom jsme se vrátili a měli jsme svačinu a pak večeři. Náš vedoucí nám řekl, ať jdeme to pro nějaké přísady, že budeme dělat jitrcový sirup a nějakou mastičku. Tak jsme tam šli, přinesli jsme to a jitrcový sirup se dělá tak, že dáte půlku toho jitrocelé a půlku cukru a takhle dál a dál, až to bude hotový. Dá se to 24 hodin na sluníčko a máte zázrak hotový. Bohužel to žlutý, to jsem ještě neslyšel. Ale kdybych to slyšel, tak bych určitě řekl, jak se to dělá. Děkuju, ahoj.